Kde jsou ty časy, kdy jsem ti psal? Má milá, vrať se, trápí mě žal. 8 slov pouhých, stejných jak dnešní. Za 16 korun, telegram spěšný. Přijed rychle, pruser, stop. Milujte až za hrob, stop. Člověk se cítil jak divotvorce, pošťák to vozil na motorce a za příplatek, kdo byl bohatý, ozdobný blanket z karafiáty. Přijed rychle, pruser, stop, milujte až za hrob, stop. Včera jsem zašel na poštu naši, řekli mi telegram neberem, zrušen byl, nevynáší. Ve dveřích stál jsem a mačkal prachy. Milácku, přijed, dnes umru strachy. Přijed rychle, pruser, stop, milujte až za hrob, stop.